já bych vás tentokrát letos zase něčím postrašil. A už mi teda docházejí témata, ale nevím, čím přesně budu strašit příští rok. Nicméně vracím se vlastně k tématu, které jsem tady myslím, před dvěma rokama rozvíjel. A to jsou věčné chemikálie, chemikálie, které nás obklupují. Uváděl jsem výsledky z vod a skalů a vlastně z bioty, a teď bych se chtěl věnovat tomu, že tyhle chemikálie se samozřejmě používají v obrovském množství aplikací a jednou z nich jsou impregnace oděvu. Tak nejdřív tedy pro třeba ty, kteří to ještě neslyšeli, o čemž pochybuju, co to vlastně ty věčné chemikálie jsou, nebo nejmenším pro připomenutí, tak jsou to takové krátké řetězce připomínající uhlovodíky formálně, kde jsou všechny ty vodíky nahrazené flory. To je docela podstatná informace, protože ta vazba uhlík flor je zcela nepřirozená a strašně silná. Na druhou stranu má velice zajímavé vlastnosti a to nás jako velice baví. Já bych možná jako v podstatě navážil na ty předchozí řečníky. Nicméně nebudu úplně souhlasit, že rádi si koupíme schválně věci, které Brzo, kterým brzo končí životnost. Naopak, já věřím tomu, že ten zákazník, ačkoliv neplánuje tu věc používat dlouho, vždy si rád kupuje to, u čeho je deklarováno, že to vydrží dlouho. Tyhle látky vydrží věčně, protože v přírodě neexistuje žádný mechanismus, který by je rozložil. Pokud ta molekula náhodou nespadne do sobky, tak nepotká těch 1000 C. Což je ta zhruba teplota a energie, abyste si představili, která je, potřeba doda, která je potřebná dodat, aby se rozložila. Tudíž to, co jsme si od těch 50. let zhruba, no to tak ještě naznačím, vyrobili, to na té planetě zůstalo. Ty látky jsou všerozličného charakteru, původně se vyráběly vlastně tady ty dvě, ty jsou už dneska na Stokholmské konvenci plus ještě jedna. Nicméně, jak léta běží, tak ještě nedávno se uvádělo, že jich je asi zhruba 5 tisíc, pak se uvádělo 10 tisíc, pak 12 tisíc a teď už se uvádí, že jich je dokonce 15 tisíc. Organiční chemici jsou velice, velice kreativní a jak vidíte, ty struktury se mění tou funkční skupinou, trochu délkou, ale občas tam je cyklus, přidá se kyslík. Nedej bu, když se jeden flórez nahradí jedním chlorem, pak už dokonce nejsou ani perfluorované. Ty látky, jak se ukázalo, jsou bohužel velice toxické a to teda extrémně vlastně. A jak ty studie pokračují, jak se k tomu ještě několikrát dostanu, tak, tak ukazují, že jsou toxičtější a toxičtější, protože narušují celou řadu pochodů v buňkách. My ty mechanizmy ani dobře neznáme. Zase na druhou stranu už známe ty projevy vlastně zdravotní, No nicméně výsledek je ten, že máme opravdu jenom tři zakázané, je jich strašně moc, k té toxicitě se ještě dostanou a dostaneme se i k těm aplikacím. Ty první zásadní dvě látky, což je látka tzv. PFOA a PFOS, což je perfluoroktanová kyselina perfluor a kyselina, tak byly vyhodnoceny z hlediska karcinogenity a PFOA byla slavnostně, myslím, loni povýšena do skupiny jedna, což je prokázaný lidský karcinogen Tam se prostě nedá ničemu, možné. opravdu na to je, opravdu, to je z řada tvrdých důkazů. oni nám teda narušují řadu jiných pochodů, k čemu, k čemu já se dostanu, ale kde je vlastně najdeme? Najdeme je úplně všude. Najdeme je v každé vodě, v každém oceánu, najdeme je v krvi každého člověka. Kdybychom provedli analýzu krve každého z nás, tak věřte mi, že ve vaší krvi se tyhle látky najdou a budou detekovatelné. Oni mají totiž takovou neblahou vlastnost, že jenom, že jsou toxické, nezničitelné, že jsme jich vyrobili velmi mnoho, ale ještě ke všemu jsou bioakumulativní. Co je horší, oni jsou akumulativní jinak než ty staré polutanty a nekumulují se v tucích, ale vážou se na proteiny. A tím, že se vážou na proteiny, tak vlastně můžou způsobit kaskádu mnoha toxikologických vlastně mechanismů, které nejsme schopni ani predikovat. Víme, že to jsou i endokrinní disruptory, což se často, často dneska skloňuje, jakožto něco, co bychom neradi měli. Víme, že to ovlivňuje metabolismus masných kyselin a tak, dále a tak dále. ale také víme, že jsou teratogení. Šíří se napříč planetou, je to typický mikropolutant, takzvané difuzní znečištění, ale máme i přímo lokality, které jsou významně zkontaminované, často to jsou výrobny, nebo třeba tréninková místa hasičů, protože se v minulosti, nikdo neví, jak je to v současnosti, ale u nás ono to už zakázáno, ale nikdo nekontroluje, zda ty pěny byly nahrazeny. A víme, že ty místa, kde ty hasiči trénovali, jsou extrémně, extrémně skontaminované a že ta voda, která od tamtuť vytéká, tak vlastně 100 tisíckrát překračuje limity na pitnou vodu a podobně. E, šíří se napříč planetou různými, e, různými pochody právě z těch hasicích pěn, ale z domácností, kde jich máme plno, v mnoha, v mnoha místech impregnujeme si s tím samozřejmě to oblečení, boty, máme... Impregnovaný nábytek, ale nakonec, my, když chceme sbírat vzorky ze životního prostředí, tak musíme velice pečlivě vybírat ty plastové nádoby, protože téměř každá plastová nádoba má nějaké pozadí látek pfAS. Nakonec zajímavé jsou také třeba ty, ty, ty čistírenské kaly, kde vlastně se také částečně kumulují, které potom vyvážíme na pole hnojíme si tím a proto ty látky prostě opravdu, opravdu úplně všude. Způsobují celou řadu neblahých projevů zdravotních nebo zdravotních rizik, zdravotní rizika mají a to Například právě naruší štítnou žlázu, detekujeme snadno v krvi, ale bohužel například se ukázalo, že snižují účinnost očkování u dětí mají, způsobují celou, pravděpodobně celou řadu rakovin, jako je té štítné žlázy, varlat a tak dále, a tak dále, nadledvinek a tak dále, a tak dále. Těch, těch rizik je celá řada. Celá ta historie, a jenom v krátce, než se dostanu k výsledkům, začala už v roce 50, když se ty látky začaly vyrábět. Já to jenom tady připomenu. Je to velice zajímavé, protože do dneška jim často říkáme nově se objevující kontaminanty, jako kdyby jsme byli překvapeni, že se nově objevují. Když firma 3M a Dupont už zhruba v 70. letech věděla, že ty látky jsou extrémně toxické, akorát to zapomněli říct světu. Skandál propukl až po roce 2000, kdy, kdy vlastně došlo k otrávení nejdřív jedné farmy, jak se ukázalo, ale posléze se zjistilo, že městečko Parkersburg v západní Virginii, které bylo kontaminováno právě jako skládkou firmy DuPont, tak že vlastně tamní populace je prolezla látkami PFAS a provedl se největší epidemiologický výzkum na světě, na 70 tisících obyvatelích z toho městečka, kdy se ukázalo právě, že ty látky zřejmě mají přímý vliv na celou řadu rakovin, Různých autoimunitních chorob, jako je například, například serózní kolitida, což je autoimunitní nemocnění střev, a e, jsou v souvislosti s různými, e, s různými chorobami souvisejícími s, meta s metabolismem tuku. Kde je dneska máme a jaké jsou expozice? No, máme je všude. Jo, jedna, která je používám v různých těch. těch impregnacích máme je doma zcela dobrovolně často v, te v různém teflonovém nádobí. Já jsem možná mohl připomenout ještě jednu věc, že vlastně celá jejich existence začala s výrobou teflonu, kde byla jejich první aplikace, protože fungují i vlastně jako surfaktanty a e, zlepšovaly vlastnosti teflonu. Teflon je polymer perfluorovaný, ale tyhle látky jsou krátké řetězce, které se z toho teflonu mohou vlastně uvolňovat, to je jejich nebezpečnost. Nicméně pak se ukázalo, že odpůzují vodu i, i olej a že jsou opravdu velice stále, takže když je někam přidáte, tak ta, ten výrobek má jako dlouhodobé užívání a proto se právě používají v těch, v, těch, v těch impregnacích, v tom teflonovém nádobí najdete. Najdete je také ovšem v obalech na potraviny, protože je velice výhodné tím naimpregnovat papír, aby jsme byli spokojeni, že nespotřebováme plasty a ten papír potom výborně funguje, akorát je teda relativně toxický. Potom máme právě v tom voděodolném oblečení, máme je doma zcela dobrovolně v nábytku, které, který je rovněž často impregnován, takzvaná teflonová úprava se tomu říká, takže když si ten gauč polete kafem, tak to utřete a je v podstatě jako nový. A velmi významně, a to jsou jako vel, velmi, velmi, důležité zdroje kontaminace, se používaly právě v těch hasicích pěnách, což je v Evropské unii, znovu připomínám, zakázáno víceméně od loňského roku. Od, myslím si, že dubna, května by hasiči už neměli mít žádné ty pěny ani v tancích. A měli by je dekontaminovat a nahradit neflorovanými. No a ta expozice, ty zdroje, kam to uniká, ty, nebo jak, jaká je expozice vlastně lidí, tak jednak z výroben, eh, eh, najdeme je snadno v podstatě v každé pitné vodě, ty čísla v České republiky nejsou vysoká, otázka je všem, jaké máme normy. Potom jsou velmi dobře detekovatelné ve vodních organismech, protože ty je dobře akumulují, když se v, té, vlastně v, tom, v tom médiu, kudy se hlavně šíří, což je voda, vyskytují. Jak jsem říkal, ty potravinové obaly, čapa, krabice na pizzu si představte, pitlík na popcorn, prostě papírový obal na hamburger, tohle všechno na bagetu, tohle všechno často bývá kontaminováno perfluorovanými látkami nikoli třeba v Dánsku, protože tam už vyhlásili nulovou toleranci a deto to. E, a tak dále, a tak dále. Tak, a já bych se věnoval těm tomu oblečení a předvedl bych vám část výsledků, nebo trochu výsledků z jedné studie, kterou jsme Dělali ve spolupráci s nevládní organizací Arnika, vlastně s neziskovou organizací Arnika a s takovým združením mezinárodním, které se jmenuje IPEN. A předtím ještě bych řekl pár slov, co se týká legislativy současné. Problém vlastně s těmi perfluorovanými látkami je to, že legislativa je připravovaná. A připravovaná je opravdu dlouho. Pokud se kouknete na vývoj limitů, třeba v USA na pitnou vodu, tak i tam to trvalo opravdu 20 let, než došli před několika měsíci k federálnímu limitu 5PTPT, což je extrémně nízké číslo, ale je založené na vědeckých studiích. V Evropská unie má 100, teda, abyste věděli. A v řadě dalších těch... těch legislativách vlastně se jako nic moc nemění nebo se neustále deklaruje, že se to připravuje. V současné době platí pouze vlastně legislativa, budu mluvit teďka o takové legislativě, která se vztahuje na textil, platí legislativa týkající se vlastně Stokholmské konvence, protože jak jsem zmínil, tři ty látky jsou na Stokholmské konvenci, na seznamu Stokholmské konvence, tak tam platí tyto čísla pro výrobky, to jsou extrémně vysoká, vysoké koncentrace, abyste věděli v tom životním prostředí opravdu relevantní koncentrace, která by nám mohla vadit, je třeba podle EFSI ve vodě 22 nanogramů na litr, tedy na kilogram. Tady se bavíme úplně o třeba o šest řádů, o vyšších koncentracích, které by tedy měly být nějakým způsobem bezpečné. No a Evropská unie si nařízením REACH tohleto rozšířila, na, což je chválihodné, na celou takovou skupinu, nicméně i tam ty koncentrace jsou relativně vysoké. Dopředu rovnou řeknu, že jediné správné řešení je prostě všechny ty látky zakázat. A teď rychle k těm výsledkům. My jsme e, ve spolupráci teda s iPenem a Sarnikou zkoumali 72 vzorků oděvů, 56 z nich tvořily bundy a 16 byly nějaké jiné textily, jako třeba plavky a hijab tam byl a spodní prádlo a podobně. A sledovali jsme dvě věci. Sledovali jsme jednak individu a těch látek, jak jsem říkal, jich 15 tisíc, ale přeci jenom to, co známe omíme umíme měřit, tak vždycky se tam vyskytuje zhruba tak 20 látek. My jsme jich analyzovali asi 58. A potom jsme analyzovali přítomný organický flor, to znamená vlastně nepřímou metodou jsme sledovali, jestli tam nejsou náhodou nějaké další, které neumíme analyzovat jako individua, ale vidíme jejich sumu. Toto je takový rozcestník, jak to vypadá vlastně, kdy když se provede organická extrakce, vy víte, které budete analyzovat, a to je těch 58, anebo právě změříte ten, ten organický chlór. A se dělá tak, že vlastně ten, ten extrakt se spálí, převede se na anorganický flor a ten se změří jakožto florid. Je to nepřímé, ale je to nějaká indikace, že tam jsou další látky z těch 15 tisíc, že výrobci jdou dopředu, nějaký zákaz 20 nebo 200 látek jim vlastně vůbec moc nevadí, protože mají, širé, vlastně mají širokou, široké pole, kde je brát. Vzorky vypadaly takto. Já tady mám jenom takhle ukázku, tohle jsou zrovna vzorky z České republiky, většinou to byly dětské bundy, abyste věděli. A z těch bund jsme vykrojili čtvereček, ten jsme vyextrahovali a zanalizovali. No a zjistili jsme, že vlastně téměř, zejména třeba v těch českých bundách, ve všech těch dětských bundách jsou perfluorované látky. Ty látky byly dokonce v mnoha případech i nad ty limity Evropské unie. Já vám ukážu některá čísla, tady máme uvedeny právě ty, z první těch vzorků bylo 72, ale tady máte uvedeny ty české bundy. Jak vidíte, u té první jsme zajásali, protože z těch cílených jsme nenašli nic, ale pak jsme to našli v těch neznámých vlastně, kde jsme míst, na místo nějakých desítek PPB jsme našli 100 tisíc. No a jak vidíte, v těch ostatních se dokonce vyskytovaly ty zakázané látky, které které jsou na Stolumské konvenci. Ty bundy jsou volně na trhu, řešilo se to loni, ale našli jsme těch bund podobně. Jako, Ta studie je dohledatelná na, na internetu, to z detaily si můžete přečíst. Velmi problematické byly bundy z Ázie, bundy z, Afri, z Afriky, ale zajímavé je, že třeba z toho uh, uh, holandská nebo Dánska ty bundy byly čisté. Tady vidíte vysvětlení a nevysvětlení. Těch florovaných látek, ty modré sloupečky jsou ty, které známe, a ty oranžové jsou ty, které neznáme. K vidíte, ve většině případů vlastně my neumíme třeba 80-90% těch látek přímo pojmenovat, ale víme, že tam jsou. Za další jsme našli látky, které, které očividně ukazují, že ty výrobci používají na chemickou impregnaci, kdy. Ty, jsou tam některé navázány, které se takzvané fluorotelomerní alkoholy, které se snadno odštípnou a snadno se potom převedou na ty známé toxické. Oni jsou taky toxické. No, jenom není dostatek studií, který by to ukázal. Ty jsme tam často nacházeli. No a finálně e, jsme zjistili, že 46 ze 72 vzorků obsahovaly PFAS, dokonce 17 produktů byly ty globálně zakázané látky, ale je 21 bund, které je neměly. To znamená, alternativy jsou, ale bohužel na to není ta legislativa a většinou zákazník ani netuší. A co víc, zákazník se často nedozví. Pokud tam není jedna z tady těch podobných cedulek, že tam opravdu deklarují, že tam nejsou, tak to nevíte. A jaké jsou jiné impregnace? Jsou, jsou jednak na bázi přírodních materiálů, polopřírodních materiálů, pak problematické melaminové pryskyřice, které teda nejsou možná zdravotně úplně v pořádku, siloxany, které taky jsou diskutabilní a pak eventuálně nanočástice, které jsou také diskutabilní, nicméně netoxické určitě jsou v dispozici taky. No a jaké jsou rizika nebo co z toho vyplývá? Uvádí se, jsou studie, které ukázejí, jaká, jaká je expozice vlastně a ví se, že tím jsou studie, které ukazují na simulovaném potu, že opravdu do toho potu se vylučují ty látky a člověk se vlastně těmi bundami exponuje. Potéž mu v tomto případě exponuje svoje dítě toxickými věčnými chemikáliemi. Notabene ty látky se odírají, ty šíří se dále do prostředí, v rámci cevoch, samozřejmě ty materiály se stávají odpadem, jaká pokud by se měly recyklovat a posílat na trh dále látky nebo materiály, které jsou toxické. To je opravdu minimálně diskutabilní. A tady nějaký závěr, který kde to je všechno schrnuté. Jak vidíte, znova 17 vzorků byla, byla i ta ústředně zakázaná a karciogenní látka PFOA, jinak samozřejmě 21 výrobků, jak jsem zmínil, nebylo kontaminováno a já vám děkuji za pozornost. Děkujeme moc, tak jste nás náležitě vystrašil. Bundy zítra bez bund, tedy zítra ve vlněných svetrech. A ještě stihneme možná rychle, jestli odpovíte jednu otázku. Sleduje se nějak množství pas v rámci České republiky, třeba v rámci integrovaného registru znečišťování? Já si to nepanomatuju dobře, to by bylo možná na kolegy Vodaře, ale, ale sleduje a jestli se nemýlím od letoška, by to 2024 jsou zařazeny v integrovaném registru znečištění, ano.